Keď sa na nich pozrieme, ešte málo kto v nich vidí budúcich hokejistov, ale na to, aby sa nimi stali, sa už s nimi musí začať pracovať. Reč je o deťoch predškolského veku a prvých dvoch školských ročníkoch, ktorí v prípade MHKM Skalica trénujú spolu. Boli sme na tréningu najmladších hokejových adeptov, ktorých viedol Jaroslav Crlík a pomáhali mu Nikol Čechová a Martina Pšenová. Okrem nich sú trénermi prípravky ešte Lubomír Zavadil, Peter Ptáček, Nikola Kovalovský a Michal Zálešák. U těch nejmenších, co máme ty prváčky a druháčky, trénujeme 3krát do týdne, to znamená v pondělí, v tělocvičně, pak jsme ve středu a v pátek jsme venku. V pátek mají děti vždycky takové zpestření, že jsou na kolečkových bruslích, což jich teda velmi baví a strašně se na to těší, takže když jsme to oznámili všem, že v pátek bude takovéto zpestření, tak jich došlo požehnaně kolem 20, takže těch prváčků, druháků máme zatím kolem 20. Děti v tomto věku zatím mají jiné aktivity, takže někteří chodí na různá jiná sportoviště jako tenis, fotbal, takže tomu necháváme zatím takovou volnou ruku a mají ty aktivity asi 3x, 4x do týdne, takže to úplne stačí. Rozhovor s Jarom Crlíkom sme pripravovali na tréningu tretiakov a štvrtákov. Pýtali sme sa ho vtedy na cieľ prípravy u nich. A tento cieľ platí aj u tých najmenších. Cieľ je jednoduchý, to je, aby ty deti měli všeobecnou průpravu a hlavně, aby ich to tady s náma bavilo. Jo? Takže to je ten cíl a aby vybudovali si nějaký vzájemný vztah mezi sebou, jsou v kolektivu a to jsou takové ty nejdůležitější věci.